Já už vím, jak funguje mušket. Jedna z mých prvních her byl Ace Camo. To si měl kousek, no, od hlasu. Je chyba jedna karta, bych měl full house. Kvé. To mi si umře, dík. Přijde mi to jasný. No jasně. Nevím, jak se dále. Jo. Nejde nič, chlapci. Je mi to ľúto. Zabrať všetci teraz. Ovši, já jsem zase kapitán, takže kapitán Jack Sparrow šiní uhlí, kdo tam nedá uhlí, to zabijem. OK, nedávám. Som armory kód v kabinete. Tak co si zabil. Tak dajte šiní uhlí po jednom. Už jdu, už jdu. To tady lutí. Dobrý. Ještě ty. O, já, to je Já 6, jsem ještě tam jeden. dal amokouky. To dopadne do boiler ventu. Pošťák prd. Už jsem dal 2 boiler ventu. Dal se tam aj druhý. No zapínajte to. Pošťák prd. Dobrý. Pošťák, nega. Počkej, ty to mi? Ja mám ešte, aha, ja som to uhledal, tak daj tam ty, Adam, že si to ty. Tak ho tam hoďte to uhlí. Už tam ty. Počkej, budu řídit. Dáme tam B9, lebo já jsem dal půl sedno. Yeah, boy. Chlapci, nechujte si na to. Dneska nespíranu, až Jedu na koni, Ježišmarja. Ježišmar. Jedu na farem do Auschwitzu. Laura Curet podle mě. rozhodl jsem se, že tuhle hru budu chodit s Davem. Jestli je killer, tak Budu si prostě rozhodnout, ne? To když nechci. nemáš na výběr. Jakože nemám na výběr. 5 let za mnou chodíš. Chodím za tebou. 5 let za tebou jsem možná skoro po každý z exterem a schrnulíkem. Až to má autopilota na chvíli. Už to dal. Sorry. Jedu na koni, ano, ten nechali gvost, ne? Dřevo. Což je farie dřevo. Pojď kámo, šavle. To by si ti líbil. Nedostal si šavle, ne? Dave, no. kapitáni. Já nám fakt dostal šavle. Hned to prvního víc. Froxero, tebe jsem zabil minulou hru a jen tě si šel do trenek, no to je true. Ty iba bambitku hantíš, ty šašo, ty sa zabij. A co jde? Aha, proč ten kost, aha? Xero? Jak, kámo, však tam je Adam, ty šašo, zaseraný. Aha. Dobre, mám kožu, nedám ti ju, zomri. Kudu, abych tě nezabil. Mám tě zabít? Mám tě zabít, Xero? Chceš nechutne ako dostať s tým teleskopom po hlave, hej? Já mám šavly. Ten tam čo robí, ten šašo Dominik? Odkiaľ mám meč? On to našel, možná je taky píča. Proto jsem to vytáhl. On je taky píča prostě. Máte jedno stínu? Jedno. Koho? Jedno stínu. Tvůj mámu nemám. Co meleš? Říkám, že nemám tvůj Ja by mámu. si to jedno... Vymením siniu za kožu, chlapci. To znie dobré, ne? To znie sexy. Já mám Jedno siniu za jednu kožu, chlapci, čo mi na to? Kámo, může a gunpart, je ohelna. Čo? Tak ty si lucky kundal, najde šavlu a v další bedně najde kam gunpart. Dejme. Máš si zavraždiť len tak, vieš ako zabíjať... Pojďme ho zabít podle mě. Ale že to seš ty. Čím je to jasný? Když to my dva zabijem se navzájem, To mi zní jako plán. Jdu tě zabít a doma, dohrál si. Já tě nejdu zabít, protože jsem odlý. Je mi to jasný. Nezabít Línka Dominika. OK, můžu? Please daddy. Xero, nepřibližuj se ke mně. To je v pohodě asi. Helna, jestli chcípne to Xero. Asi ťa idem zavraždiť už. Počkej. Že mám silnější zbraň, máš tam teleskop. Tady nejsi, tady já mám 4 muškety. Tady nejsi kamo, že... Co? Ne, já mám muškety. Ach, nefunguje ta hra, bro. No ale funguje, zabij sa. Dobrý, tady byl nějaký blood goblin, kamo. Čo tebe, však ja hovorím Daveovi, ty šašo. Ale síně. No, řekni to do očí. Jakože čo, že Dave je šašo? Našel jsem jednu síni, mám 3 síně. Pero dej mi jednu. Fore potřebuji kůži. Nechám tam kožu, chlapci, vzadu, ak by ste moc chceli. Vzadu je koža nechaná. Máte, tady máš kůži. OK, nice. Tady v té bedně vzadu. Fore Dominiku, můžu dělat tu síni, jestli chceš. Nechám ti tady Dominiku tu síni ve workbenchi. Tak mi třeba vyjou, prdel. Člověk mu chce dát něco a on... Že ti tady nechám tu síni. Ve workbenchi? Jo.
To jde po Xerovi. Jak skače dolů už. A protože to Xero Oni hodně rychle skačou za rozmyslel. ním. A ty pomoct, zomerem, fakt zomerem, ne. Fakt, jak moc. Čak, tam máme za sebou asi 4 chvilkou, hitni jednoho z nich, prosím, no. No. Dobrá, jak co, taky pomoc. Pomož mi, Dave je killer. No to Ne, sypeš. Lokin, Dave je killer. Lakin. Dave je nechutný killer. Hoši, bolové jdou po vás. Nechci se mi někdo pomoct. Ne, Dave je killer. Já ti můžu dát syrinč, první si bulové. umíráš. Tam je postel, ty šašo. Kde? A jo. Tu je postel, Tak se Gulové, rozkože gulové, postav. gulové. Hodně gulů. Pomoc, nezabijat ten blok z té posteli. Běžím se do. Toto není Lokin Dobrý, vůbec. koru, Hoši, koru. pomoc. Zasraný vlci, fakt. Metr postav ještě někde další? Já mám plný inventář. Čemu Jo, nezašel. je tu ještě. Ale to jsou všetci, ne vlci, to už potom nebudou vlci, či? Já tu už je všechno. Já jdem zase naspět hore potom. Tam ne, zpátky. Otoč se. Jak si Je- Můžeš do 8 sekund. jedna. 6, Ne? 5, 4, 3, 2, 1. No, máš už. Vylez, střídačka. Ještě střídačka, okej. Nek tu byl vectom v tej bedně a 3 náboje, Dominik. Akože? Náboje bych si cvaknul ještě. Ty máš zbraň? Jasný. Aha. Jsem přijel já. Já Máš jdem 6 do na ty ne. Jaká mám z posledních všechny hry, jsem otvíral tak otevřel každou hru tak 6 beren. Mám další náboj, chcete náboj někdo? Na B mám vyhlu Jo, prdel, vezmu si. vole. Mám 2 uhlí, měli bychom jít na loď. Jako můžeme A já asi mám na jednou I uhlí, guess. no. Ale já jdem Kde to hore, náboj? chlapci. Jo, tu máš náboj 3. Jdeme na loď, někdo umřel, pojďte vole. Máte klíč někdo? Já mám no. Právě, že nemám, já jdem lootit, prekoč. Půjdeme. Klíč nebo co? Fará záleží, to bude, ještě jak to použiju na čistku. Klíč mám, bo já Těch nevím, kulech na co používal jsem tam. syringe, veď? Cože? Ty si používal syringe, Jo. veď? No, tak To loď. jako šli po tobě jenom na kulech, si ti úplně to snad když tak nejsi řekl. To tady chcípl. Já jsem chcípl, protože jsem se umrznul jsem. Protože jsem mrzl před ní, no. Však si umřel před ní, bro, jak jsem mohl umrznout. Jako ve vodě. No, Umřel jsem předtím, Já mám teď 2 jsem kódy, umrznul. hoši. Kdyby náhodou. Ser na to. Já mám tež kód, myslím. Tvoje máma je kód, vole. Tak dík, bro. Vidni, vole. Jsem tě chtěl otevřít knedlíku, no ale no. Však nevím. Ty kuš. Aha. Jo, zapaluju, ty tam všichni uhlí. Tak já tam dám ty uhlí, co mám. Jo, tam dám 2. Dobře, já ti jako dárek na smíření. Já. Já ti jako dárek na smíření dám to jednu injekci, co ty na to? Na usmíření, takhle funguje. Řubu zmrde. No. Není? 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 A. Už goblini. Ale mám pro to dobrý důvod, hoši. Což jsi Ramerin? Že tohle, Má. říkal, že tohle to vylepšuje Když tak, zbraně, to, viď? když tak to je bambitka. Protože bys mohl vylepšit kamu mušketu, ne? To Ej, vidíme s tou bambitku nám. mi tam nechajte, jo, to jsem se tam těžce schoval. Sorry, kraftím. Máš tam tady workbench. Nechci nahoru bambitku. Kolik dává bambitka? 52 blízka, z dálky nevím, tak 40. Dávej uhlí. Ale tam je někdo, tam. Ej, jak to Medvěd, můžu no, je tam upgradenout? sám. Upgradenout, přetáhněte na tu zbraň. Takhle. Já počkám, než se dohýbe A bude ta loď. vlevo nějaký impostor, hoši. Cože? Můžu... Ale jde vlevo nějaký impostor. Jo, no. Hej. Kolik, hoši? Pípejte. Dobrý, stůj. Tak jakože pípejte. Pírový zdrav. Hej. Co děje? Stůj! To je Tak střílí. střílám mušketu, ne? Už tam medvěda. Jdem na nitro. Prvého dám. Vidím se. Dick, vy máte muškety? Ne, tak já máme. nemám mory. Já jdu nepopadám, já jsem prostě zrovna vole řídil, oni to otevřou, ne, krysy. No, čajky. Takže Pablo Čaje, mušket, mě zachránil. Hell no. Bude to na to nevyšel budget. No to je, jo. Katli nám budget, bro. Že lidi hlásí se... Tak já se jdu dělat jídlo, hoši. To jsem si tady někdo zabil zajíce, jako jdu instantně udělat. Normálně to, že normálně Garen natáčel vlog, kámo. Dělat, jo. Jdu si udělat, no. Normálně, že prej, on ty lidi provedl domácí Garen normálně, stream, blog, vole, cokoliv. Let me in. Bys chtěl co? Let me in. Že tady se mi to vůbec nevíde, někdo bude dávat poison nahoru. For No real. jo, právě proto si udělám svoje Běž jídlo. nahoru. Já budu prožívat radši na čach, než dostat poison, smrdí. For kajutě mám v piči. Tady jsem schovaný já.
Do pek. Do pekárny, dobrý. To se mi nelíbí. Super, Gombeš. Aha, tak No, ti Niko na hlavu nedává, ne? Proč nám Hej, nedáváš pusti takové? mě dovnitř, já zmrznu, kurva, zase. Jsou Já už to zamklený. nevydržím, já ho musím přetáhnout, já už to nevydržím, vole. Kde je? Koho? Knedlíka. Tady. Tak Udělej pojď, to. tak dělej. Aby jsi věděl, já mám jednu věc. Ano, baví mě to. Vidíš tohle? Koukni si na to. Aha, aha, aha. Aha. Otvárali jste muškety. Moc se schoval loadout, ne? Ty koukal na 4 doby, ještě nemá na 4 hry. Dominik, Máš jak otvárali jste muškety? Bacha, bys Ne, nezmrzl, vole. ne, neotevřeli jsme muškety, jak se jdu. Ne. Jo, Já takže jsem si vykraftil, to je zavřený. Jsou zamčené, Já jsem to zamčené, neviděl. jsou zamčené. Já jsem to neviděl, jak jsi si oběhal. Hodně. Já jsem to nepozeral, kámo. Hoši, nevím, co je za name killera, ale jsem dal se mu 2 totemy tam vzadu. Protože si upec jídlo. Dobrý byl dílo bez země, ne? Já jsem potřebuji upec jídlo, hoši. Tak já nemám stejně čím si upec, takže já to sežeru a jdu prostě, no, bohužel. Ha, to bych tě zabil, co? Cože? No zapo. Pojď. Jo, já jsem taky míral na jídlo, no. Kam uhni, prosím tě. OK. Nie, nehituj ma. No proč to mluvíš tu? Dobrý, kam letí blud. No neskutečný. Tak to je neskutečný, hoši. Bro, odešel, bro, nechcel. Bro, mu prostě zmizel. Někdo tady je Bobrito Bandito? Kdo z vás si schoval antidote, prosím vás? Že by som zase vítal, že som ho zobral. Koho to je? A můj. Hej, tak už je můj. Ale já jsem ho také ujebal, to je v pohodě. Dobrý, já mírám na jídlo, Helena. Já ti dám potom. To bude tak otrávené. Pravte campfire, no. Jo, travené, na? Dobrý, bude si tím budou, ne? Budem hodit do Vražedný hlavy jídlo. prostě jedlo, okej. Dobrý to bandito. Keď teraz zastrelím do misa, Dobrý, potom on Dajte zráčí tam, doma. dajte tam Potom- to, hej, potom dajte tam vlastně drevo. Davea, Ne, no, potom- já mám jedno. To Kombiša. máte. Ne. Ford, Chlapci, koho môžem zastreliť ako prvého, povedzte vy. Můžem vám najebať na hlavu. prostě nejmi chybí šutry. Vy nechcete drevo, já mám 8 dreva. Vadím ti tady. Dobrý, bude má u sebe víc šutrů, než kámo potřebuje v životě, ne? Dobrý, ale mi bere ty itemy, že jsem to nemohl udělat, ne? Kámo, jdi do píči. No ramal. Hej, OK, 1v1, chlapci, 1v1, right now. Jo? Tak už Jo, jak na všichni první. Akbar! Že tam hodil Co je meso vás? prostě na zem. To se upečeš, to tam chodíš. Nebo se opečel. Jaj. to Kdyby neslyší, se jak to rozebila, hodil to slyší. mezi vás, hoši, ty piča. Kdo má hitnul? Kdo má teraz hitnul mi, povedzte okamžite. Dominik? Dominik, chceš to položiť na zem? Oh shit. Kámo, kdyby to chytlo ten oheň, ne kámo. Dominik, hod to po ní, fakt. Dobrý, takhle nefunguje, Už ne, bro. Fakt, pojď. Už ne, bro. Už Moje ne, bro. mází, vole, ty klacky. Chytejte to. Ja ti ukážem môj dobrý aim potom. Teraz keď ťa zabijem a spadne ti to nitro z rúk, tak čo urobíš? No nic, nevybuchne to. Kumno velike. Ne, ty hru jsem hrál. Headshot dostaneš headshot. No, ty si tieto hry už hral, no. Na tomto kopci zrovna, ty šašo. Než přede mnou, mám mušky, to ať budu dělat ze zádu. Jdi, Kdo ty si? Kdo Jdi. ty si, sa ťa pýtam? jdi, vole. Kdo ty Mám tě si? zabít, tady máš potom. Kombiše zabije. Já náklad nefunguje ta hra. Teraz je nějak blízko, bro, jdi dál. Tak proč je Knedlik tam hore stále? Kde? Tam ještě. Knedlík nebo co? Knedlik je hore. A je vyjebaný. A jo? Co a jo? Jo. Chlapci? Jo, okej. A máte někdo antidote? Nemám. Ne, a mám syringe. Ne, okej, It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future.
Domy má antidot. Já chcem prežiť aspoň jednu. Au? To kdo střel? Fakt? Aha, dobrý, jo. Dobiš. Dobiš. Já nevím. Nedlík to je. No já to nejsem, já jenom zabil Dobeše, takže... No právě, no. Já zabudu Blovia. Zabijte ty guly, co jsou u Dominika. Nechci vás zobrat na ruky, prosím, rýchlo, Dave. Dobrá. Jděte na okej. loď, jděte na loď. Jdem na to. Nie, po mně někdo střílá, jo, jakože. Zloděj, jo, zloděj. Je to ten, který je na lodi, bro. Je to Já, Je to Dave, je to Dave, je to Jak Dave. jakož to jsem? Já to nejsem, Jako Dave dostal po mně střel. já zabil jenom A, Gombeše. Dave Adam. No jo, mě Dave otrávil, aha. Aha, Dave otrávil, tak to bylo. já si myslím, že to je Dave? Kde střílí? Kde je mrtvýho, prosím mě? Jo. On to je tenhle ten, dobrý, já mám vylepšený sekáček, pojď. Ale ještě dva jsou mrtví. Je dole Dave, jde hore. Kauta, Jo, přibližně tak. tam. Počkej, kdo je ten napravo mrtvý? Já jsem osmička. Jo, to jsi ty. Já jsem 6. Takhle to nefunguje. Takhle to nefunguje. Ty šel odemykat kritiku, Dave, ty protože jsi to dělal. Dave, ty jsi ma otrávil. Já Ne, nevím, já to by neotrav, to byl Adam. Ale stejnak, Jaj. proč bys to odemykal, však my jsme stejnak, vole, nemáme věci, že bychom byli k hovnu. Jsi měl se snažit vyfajtit, bro. Dobrá, jsem tě myslu, Adame, jo no. Tak umíráš, bohužel. hezky, Dave, hezky. Přesně proto se neotevírají muškety, hoši. Jako, Já jsem udělal na, kámo, ty jsi mi řekl, jak máš Adam ani HP? než neměl, aby prostě otevřel ten muškety, jak dementi nejlepší.